Zdravím vás z Kongresového centra v Plzni, kde právě probíhá Fórum rodinné politiky. Se mnou je zde Jana Smichl-Skavková, ředitelka organizace Fórum 50%. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěl v úvodu zeptat, co si představíte pod pojmem rodina, co to pro vás znamená? No, rodina může mít spoustu různých podob v dnešní době, ať už to je ta tradiční, kterou se asi představí většina lidí, rodiče a děti, ale do rodiny můžou patřit třeba i rodiče jako prarodiče, nebo to můžou být třeba dva otcové děti, nebo ta rodina může být neúplná. Myslím, že těch forem je dneska celá řada a nemyslím si, že existuje jedna definice rodiny. Jakékoliv společenství lidí, kteří spolu žijí, pečují o sebe navzájem, může to být klidně rodina bezdětná. Děkuji. Jak vy sama pečujete o svou rodinu? Jak se podílíte na tom rodinném životě? Zvládáte koordinovat svůj pracovní vytíženost s tou rodinou a s tím časem pro tu rodinu? Zvládám, někdy je to náročné a jdeme na to tak, že se dělíme rovným dílem s manželem o tu péči. I na rodičovské dovolené jsme byli vlastně oba, měli jsme částečné úvazky a díky tomu můžeme oba jak pracovat, udržet si nějakým způsobem tu svoji kariéru, tak ale nepřijít o ten čas s dítětem, dokud je ještě malé. Děkuji mockrát za rozhovor.